Zdar! Čau, vítejte u nás v kanále, tentokrát s naší novinkou Talisman Harry Potter. Tak, což je Talisman ze světa Harry Pottera? Talisman je hra, o které neustále říkám, že mě dostala k deskovkám, a je to pravda a stojím si za tím, že to je hra, která mě učarovala v mých 14 nebo 15 letech. A proto jsem přesvědčený o tom, že Talisman je pořád i v dnešní době skvělá gateway hra, tedy hra, která vás může k deskovkám přivést. Tak. Zvlášť v téhle iteraci, pokud máte rádi Harryho Pottera. Tak. Volí Jindru Hrnčíře. To, co hrál Aeron, tak vlastně byla druhá edice Talismanu, prastará, která tehdy prvně vyšla česky. Od Altaru. Od Altaru. Mám ji furt doma. Tady tato hra vychází z té čtvrté edice, nebo 4,5. Je na ní naroubovaný to prostředí Harry Pottera. To znamená, tady na tom herním plánu vy se můžete setkat se spoustou lokací, které znáte z knih, případně z filmů, jako je třeba Drápova mýtina, brána do Bradavic, nebo třeba i Děravý kotel, nebo Příčná ulice. Nebo Azkaban. Používá to grafiku z filmů, Takže to zpracování těch postav vám bude známý ze filmového zpracování Harry Pottera. Talisman je hra pro 2 až 6 hráčů, která je relativně konfliktní a je relativně dlouhá. I v nějakých 3-4 hráčích vám ta hra bez problému zabere 2 hodiny. To jo. Což mi ale jako 14-letýmu rozhodně nevadilo. Je to hra konfliktní a tady je to ještě opepřené o to, že hrajete za Smrtijedy a za Zahodňou se za Fénixův řád, řekněme. A to vlastně je taková jako zásadní změna oproti tomu klasickému Talismanu, kde něco podobného je, ale je to přesvědčení, ale tady to funguje daleko intenzivněji. Protože v jednotlivých setkáních, jako standardní tak v Talismanu vypadá tak, že si hodíte kostkou, tady hodím za svého Draco Malfoje, což je určitě hodnej pán, a teďka vychodíte na vnějším, středním a vnitřním plánu, se pohybujete, takže já bych se teďka podíval, kam dojdu s pětkou, buď tady dojdu na Děravý kotel, nebo tady dojdu na Atrium ministerstva. Obě tyhle lokace nejsou speciální, jenom mi nabídnou setkání, že standardní tak vypadá tak, že já se tam pohnu, teď bych si dobral kartu setkání a to bych vyhodnotil. Tady ty karty setkání jsou hodně dané tím, za koho hrajete. Takže pokud hrajete za Smrtijedy, tak budete jakoby bojovat s členy Fénixova řádu nebo jim nakloněným bytostem a tak dál. A opačně, když potkáte jako Smrtijed nějakou smrtijedskou potvoru, tak vám dost pravděpodobně začne třeba pomáhat nebo vám splní nějaké přání a tak. Tak jsou tam pomocníci, jsou tam nepřátelé, jsou tam předměty, které můžete získat. Samozřejmě kouzla. Jo. A co jsem chtěl říct? Jo, konečně mě v Talismanech vždycky hrozně štvalo, jak se tam trackovali špatně nebo zaznamenávali životy. Kloboučky, no, dřív ještě byli žetonci a to bylo. No a konečně jsou tady pěkný daily, takový otočný hodiny, kde si nastavujete čarování a sílu, což jsou vaše staty, pomocí kterých bojujete a podobně. Čarování je vlastně vůle. Tak. Pokud znáte původní talisman, tak tam byla vůle, tak tady, tady jsou to čáry. A ta třetí a nejzásadnější často hodnota je z vaše zdraví. Pak jsou tady samozřejmě mince, za který to jsou galeony, vás to zajímalo. Tak, tady jsou moje galeony a ještě žetony osudu, což jsou žetony, které vám dají možnost přehodit vlastně kostku, když se vám nelíbí třeba výsledek. No. Což je taky mechanika vlastně ze čtvrté edice Talismanu, aby ty některé zásadní hody vás nepojeli, tak ty madle žetonama se to dá v podstatě tak preventovat. Takže vám to padne blbě dvakrát. No, nebo třikrát. Za koho tady vlastně můžete hrát? Já jsem si tady vybral Albuse Brumbála, mám tady i jeho figurku, každá vlastně ta postava má svoji figurku, jsou tam 4 smrtějdi,
čtyři příslušníci toho Fénixova ale řádu. Ale hrát se to dá v šesti. Jo, a pak je tady ještě Voldemort, což ale není hratelná postava, ale postava, se kterou vy se setkáte na konci. A vlastně záleží na tom, kdo jste. Pokud jste hodní, tak ho chcete zničit. Pokud jste zlí, tak mu chcete přinést vitály. A pokud jste hodný Draco Malfoy jako já? Hodný Draco Malfoy není. Nosí strýčkovi Voldemortovi vitály. To je loajální Draco. Já nevím, proč mi vybral Anakin tuhle postavu, ale... Ty jsi si vybral. Ty jsi řekl, já ti vyberu Draco Malfoye. Tak jsem vybral já. Jo. Tak asi jo. A já jsem si protože jsem chtěl být hodnej. My jsme si s drakem podobní. Máme spoustu podobných povahových i fyzických rysů, tím chtěl Anakin naznačit. I když věkem bych byl blíž tady paní, nebo panu Brumbálovi asi, no. Každopádně jinak tady můžete hrát za Harryho, Minervu McGonagallovou nebo Hagrida. Ne, Minerva, ještě. Jsem nevěděl. Jo, je Minerva, je Minerva. Hagrid je můj oblíbenec, má moc pěknou figurku. Zoom. Mm-hmm. Zoom. No, to jsem úplně zakryl, já vám ukážu trošku líp. Hag. To nepůjde. Já se tomu set koupil, abyste viděli Hagrida. Hagrid, co to má? Má v ruce deštník. Jo, jo. Má v ruce deštník. To má přece v jednom tom díle, když jde pro toho Harryho. Bellatrix Lestrangeová a nebo Peter Pettigrew a Lucius Malfoy na té druhé straně. Gang Malfoyů je tam zastoupen dvakrát. Je to tak. Tady otec a syn. Známá to firma. Takže když hrajete s dětma, může jeden hrát za taťku a jeden za synáčka. Tak. Což je skvělý. Co k tomu? No je to vlastně klasická ťapačka, je to hra, která je poměrně náhodná, s tím musíte počítat, ale je prostě pravidlově přístupná, je jednoduchá a pokud jste fanoušci Harry Pottera, tak je velká šance, že se vám tady tohle bude líbit. Já mám pocit, že já jsem díky Talismanu vlastně jako objevil ten epický rozměr těch her, že do té doby jsem znal takový ty jako... halmy různý a tak, a byly i hry, které byly trochu tematický, jako různý lovci pokladů a tak. Ale tohle byla první hra, která ve mně jako rozjítřila tu fantazii a je to hra, která umí vyprávět fakt pěkný příběhy. A to platí podle mě od Talismanu jako doteď, i když by se dalo říct, že po té mechanické stránce ta hra jako fousatá určitě, tak ty příběhy, které to vypráví a ty situace, do kterých se budete dostávat, tak myslím, že hlavně jako v dětech budou ještě jako dlouho rezonovat, aspoň u mě to tak bylo. Já si na některé partie Talismanu pamatuju doteď. Jo, můj 7letý synek už má za sebou první partii Talismanu, ale ne se mnou normálně. Ale hrál to s nima trenér Přema na rugbyovém soustředění. Hezký, a hráli klasický Talisman, fantazácký. Hráli klasický Talisman, no. Hezký. Takže Přema je fanoušek deskovek. Za sebou na fanoušek rugby a deskovek, to musí být fajn člověk, zdravíme tímto Přemu. Přemozdar. Přemozdar. Jestli na nás koukáš. A, tak jo, tohle je asi k Harry Potterovi. A my jsme rádi, že jsme ho sem dostali včas. A jako dárek na Vánoce dobrý. My jsme neřekli, pro jak starý děti bychom to doporučili. Aby si to ty děti užili naplno, měli by umět jako číst dobře. Jo, dobře číst. Abych řekl tak 9-10 plus raději. Jo, no, protože jako pro ty mladší je to dlouhý. Je to dlouhá hra a to, abyste si opravdu tu hru užili, tak je dobrý, aby si ty děti mohly ty kartičky přečíst sami. Samozřejmě s nějakou dopomocí to zvládnou i o něco mladší, pokud se k vám budou chtít přidat, ale musíte počítat s tím, že ta hra je dlouhá. Já bych to viděl tak o těch 10, no, jako ideálně. A určitě je dobrý říct, že ta hra je hodně konfliktní a to ne všem hráčům vyhovuje. Můj synovec neustále chce hrát Talisman a pojíždět ostatní, samozřejmě. A proto s ním jeho ségra a máma nechcou moc hrát, protože... Nebo si vyměňují pravidlo, že budou hrát Talisman, ale jenom když se na sebe nebude útočit. Takže počítejte s tím, že to je hra konfliktní a někdo tohle nemá rád, ale my to rádi máme. My to rádi máme. My na sebe rádi zaútočíme.
Tak jo, hrajte deskovky, mrkněte na Talisman Harryho Pottera a zase někdy příště v kanále. Hrajte hry a mějte se krásně. Čau. Čau.